Dneska jsem nakoupil jídla v KM Avion po holešovském Tesku. Mají tam jídla hotovky za 60 korun. Koupil jsem tam vepřový řízek se salátem, vepřový plátek vařený brambory, pečená sekaná vařený brambory, pečená kuřecí roláda jasminová rýže, hovězí kostky na slanině těstoviny, vepřové kostky v hořčičné omáčce a rýže. Je toho mezi 420, 400, 350. To nevidím, nejméně tady toho kuřecího. Je 350 gramů. A jinak to má 400, 420. Ale za 60 korun hotovka, to myslím, že dneska jen tak nepořídíte. Tak teď si něco ohřeju a uvidíme, jestli to bude k jídlu. Tak jako první zkusíme pečená kuřecí roláda, jasminová rýže. Ale trvanlivost dneska je 11. a je to až do 24. To je docela dost. Co rýže? Normální rýže. Já dám podivný západ. Co to omáčka? Ale nevoní to vůbec špatně. Barvu to má sice takovou všelakou, ta omáčka, ale jinak to voní pěkně. Čekám, že to, tady to bylo zrovna nejméně, tady to bylo myslím 350 gramů. Je, už mi to tady teče. 50. To jsem nedomyslel trošku, ale to je jedno. To maso. No, vypadá to špatně. Voní to hezky, akorát to má divnou barvu ta omáčka. Já to dám ohřát a zkusíme to ochutnat. Tak, to ohřátý. A to ochutnáme. Rejže, normální rejži. No, s omáčkou. Takovou zvláštní chuť, no. Co to maso? A hodně výrazná kuřecí chuť. Jako když si doma upečete kuře. Nějaký bustom nebo co. Ale to je dobrý. A rýže je taky dobrá, ale ta omáčka. To zvláštní. Jako není to chemický, ale jako kuře z toho necítím. Taková zvláštní chuť. Bych to přirovnal k takový normální závodka, no. Žádný jako asi echt gastronomický zážitek to nebude. Ale není to nic vyloženě, jako že by to bylo nějaký odporný, to ne. Jsem zvědavý na ty ostatní jídla. Kuře dobrý, rejže dobrá, ta omáčka je taková nevím. Jako ne, že by byla špatná, ale necítím z tohoto kuře. Má takovou chuť nějakou, nevím po čem. A jako jo, za 60 korun, to si myslím, že je dobrý. Normální závodka, uvidíme, co ty další jídla. A jako na první dobrou to bylo takový divný ta omáčka, ale se tak normálně zamíchá s tou rejží, s tím kuřetem, tak je to fakt dobrý. Sežvejkal jsem to, ani jsem nemrknul. A na jedenej tak akorát, že se potřebujete vyloženě přežírat, tak porce myslím dostačující. Takže máme tady další jídlo, hovězí kostky na slanině s těstovinama. Takže tentokrát to na sebe nevyleju. Těstoviny vypadají normálně. Jo, už to
docela hromada oproti tomu kuřeti s tou rejží. A maso vypadá dobře. Tady do toho svítí sluníčko. A voní to, maso voní. Pěkně jde tam cítit ta slanina. Ale 1, 2, 3, 4, 5, 6 takovýchhle kousků masa. Omáčky dost. Tak. Ale hodíme to ohřát. A pochutnáme to. Takže máme tady to je hovězí kostky na slanině. A kousek masa. Ale to je dobrý. To je hodně dobrý. Opravdu tam jde cítit ta slanina. Hovězí maso v pohodě. Těstoviny omáčka dobrý. Takže jo, tohle je dobrý. Zkusíme další. Tak jdeme na další. A to je řízek s bramborovým salátem. Takže řízeček, ten je takový menší. No tak jako za 60 korun, si myslím v pohodě. A když to vezmete, tak ono, kdyby vám to bylo málo, tak si koupíte 2 za 120 a furt je levnější jak jídlo v hospodě. A myslím, že i tohle bude dostatečný. Tak můžu zvážit, kolik je toho masa. Ale 100 gramů, 99, pohoda. Tak, řízek ohřátej. To zkusíme, jak to chutná. Řízek z mikrovlnky, to nikdy nebude úplně ono, ale hele, maso to je. Ale ten je fakt dobrý. Tak k tomu tady ten salát, kterýho je teda kýbl. To mělo mít 420 gramů, ten řízek má 100. Tady máte ještě cerek salátu, to je blázen. Tak jak chutná salát? Ale ten dobrý. Necítím v tom žádný umělý sladidlo nebo nějaký jako hnus. Normální bramborový salát dobrý. Tak jo, další jídlo dobrý. Tak máme tady další jídlo. Sekaná a brambory. Sekačka voní pěkně. Ta omáčka je zase nějaká taková omáčka, spíš šťála. Taková hodně zahuštěná. Uvidíme, co to udělá, až se to hřeje. To radši ohřívám na talíři než v těch plastových nádobách. Tak, dáme to ohřát. Tak, sekaná ohřátá. To zkusíme. Au, tvrdí. Brambory dobrý. Co sekaná? Voní to pěkně. A chuťově jak je dobrá. Ta šťáva je taková
hustá trošku, ale chuťově je to dobrý. Ale za 60 super. Zatím jako všechny jídla v pohodě. Nejhorší zatím mi přišlo to kuře, kde ta omáčka byla opravdu taková zvláštní chuť. Nevím, jako po čem to chutnalo, ale jinak všechno ostatní bylo v pohodě. Včetně té sekačky. Čekají nás ještě další 2 jídla. Tak, máme tady další jídlo. Vepřové kostky v hořčičné omáčce, jasmínová rýže. Na souse řeže dřevo, takže to asi bude slyšet. Rýže nějaká suchá. Rýže dost. A jo, ne, aspoň se to nalepí, ale to není takový, dá se to hezky rozňahňat. Máte jednotlivý zrníčka. Tak, co omáčka. Jo, kde tam cítíte hořčice. Moje maso. Byly kostky napsané, to vypadá spíš jak nějaký hadi. Jaký maso tam je. Cintli. Tak dáme to ohřát a uvidíme. Tak máme ohřáto. Tam hodně cítí ta hořčice. Maso dobrý, měkký. Rýže taky, dobrá. Dobrý je to. Mňam. Tak, máme tady poslední jídlo z té 6, co jsem teď koupil. Je to přírodní vepřový plátek a vařené brambory. Brambory standard. Prostě voní jako brambory. Co maso. Voní taky dobře. Ale plátek to bude jak ten řízek, to bude asi 10 deka. Vážit to nebudu. Omáčka. Trošku z toho cítím to vepřový a pepř cítím. Jinak zatím nic. Se to má takovouhle tu stuhlou konzistenci. Ohřejeme. Vidíme lepší lžíce. Vlastně se to rozpustit ještě. Tak, jdem to ohřát. Tak, je to tady trošku oblemcaný, protože odešla mikrovlnka, to vůbec nehřeje, takže jsem to musel ohřát v kastrůlku. Já jsem to z toho talíře musel sundat, zase to tam dát. Tak, ta šťáva trošku povolila, je to takový řidčí. Taková masová šťáva, tam cítí pepř, trošku to jako, řekl, vepřový výpek. Kde tam cítí prostě to maso trošku a takový něčím zahuštěný. No. Tak maso, normální vepřový plátek, vypadá pěkně a chutná
Chutná to jako vepřový plátek. Je dobrý. Taky srát. Takže to bylo 6 jídel z KM, co se to jmenuje? KM Avion. Jo, KM Avion. A abych nebyl nějak podezíraný z něčeho, že s nima mám něco společného, nemám. Šel jsem normálně nakoupit do Teska, viděl jsem tam tady ten novou prodejnu, viděl jsem jídla za 60, tak jsem si říkal, že to prostě musím vyzkoušet. Jestli je možný v dnešní době za 60 korun udělat prostě jídlo, který bude k jídlu. A evidentně to jde. Těch jídel tam měli docela dost. Takhle z hlavy nevím, ale jako je to vidět v tom prvním záběru, v tom regálu, nebo v tom chladáku, nebo co tam mají v tom pultu. Tak abych nekecal, to 20-30 jídel tam bylo. S tím, že jsem se paní ptal, jestli mají guláš, říkala, že zrovna ne, že uvidí, co přivezou, že se to tam hodně mění. Takže jestli tam měli těch, já nevím, 20-30 jídel, byla tam nějaká polívka, gulášovka, myslím, ve skle, tak toho mají dost. A asi se to, i ta nabídka se mění. No a za mě spokojenost, jako za 60 korun prostě takovýhle jídlo nekoupíte. A to, že mám docela jako vybíravou drštičku, tak jako mě to nějak neuráží. A je to normálně jako v pohodě jídlo. Takže za mě určitě jo, a příště, až tam půjdu, tak můžu, se vás to bude zajímat, můžu zkusit nějaký další jídla, nebo mě to bude zajímat určitě, tak si tam nakoupím něco jiného. Takže jo, jídla za 60 z KM Avion, jako za mě určitě jo.